A pánové, vcházíme do psycha. Ještě si tím to bude v pohodě, protože teď to bude v klidu. Tak si můžete všimnout. Já jsem božonalej. Nevím, jestli tam bude něco vidět. Amen. Za stovku, dámy a pánové. Obliky na mě. Jo. Oj, tak to nesnáším. Wow. Nevím, ono... Ty vole, teď jsem se fakt klikl, pardon. Tady. Fakt, že tam nebude stříká voda. Máme tady osvětlený válec. Ale je zase míchačka. Omlouvám se za kvalitu, točeno mobilem. Takže psycho můžu fakt poučit. Za slovku. Fakt účastný. Takže mě se dalším videem, tak čau lidi.